Dobrý den. V dnešní přednášce si budeme povídat o tom, jak se barevné systémy reprezentují na počítači. Minule jsem povídal o systému lidského vidění. Říkali jsme si, že vidění má v zásadě trojrozměrnou doménu, že vnímáme barvy hlavně v nejkratších vlnových délkách, to je modrá, ve středních to je zelená a v těch nejdelších to je červená. A že podobným způsobem bude i počítačová technika ty barvy reprezentovat, protože je to přirozené a bylo by zbytečné reprezentovat nějakým bohatším systémem. Historicky se musíme vrátit do doby o zhruba 100 let zpátky, do 20. let 20. století, kdy pánové David Wright a John Guild dělali experimenty s lidskými pozorovateli ve speciálně zřízených laboratořích a snažili se definovat nějakého průměrného pozorovatele jako průměrné lidské oko, protože už tehdy věděli, že každý člověk vnímá barvy poněkud jinak, tak se snažili definovat nějaký průměr, ke kterému by potom mohly být staženy nějaké další definice, nějaká další technika by se na tom základě mohla rozvíjet. A zajímalo je primárně, jestli se z nějakých třech základních spektrálních složek, čili monochromatických světel, dá složit jakákoliv barva lidským zrakem rozpoznatelná. Tady vpravo najdete tři barevná čísla. 700 nanometrů to je nejdelší vlnová délka, červená. 546 nanometrů to je zelená. A 435 nanometrů to je reprezentant modré. Tak z těchto třech vlastně monochromatických světel. Ony se totiž docela snadno dají získat tím, že rozložíte bílé denní světlo hranolem a potom vyfiltrujete z toho prostě nějakou tu konkrétní vlnovou délku. Takže už před těmi 100 lety nepotřebovali k tomu nějaké speciální laboratorní vybavení, ale dokázali tyhle vlnové délky vlastně získat. A pokus byl postaven následovně, promítal se těm pozorovatelům v temné komoře nějaký terčík neznámé barvy a potom v druhém terčíku vedle měli ty pozorovatelé možnost kombinovat z těchto tří vlnových délek světlo tak a tu barvu tak, aby byla pro toho pozorovatele nerozeznatelná od té neznámé barvy. Co zjistili? Tak nejzajímavější takové zjištění bylo, že ne všechny barvy lidským zrakem rozeznatelné se dají namíchat z těchto tří složek. To už ale možná trošičku tušíte. Aniž bychom si zatím něco říkali o tomto barevném diagramu, tak tady na tom diagramu je naznačen jakýmsi takovým obloukem, takovou jakoby podkovou, je naznačen rozsah barev ve spektru. To, co je uvnitř, je všechno to, co lidské oko dokáže rozeznat. A tyto tři vrcholy trojúhelníka jsou ty tři vzorky, ze kterých se ta barva má míchat. A znalosti Grassmannových zákonů vlastně lineárního míchání barev a vlastně elementární lineární algebry nám říkají, že nemůžeme namíchat nějakou barvu, která leží mimo ten trojúhelník, mimo konvexní obal těch tří barev. A tudíž asi zřejmě tyhle ty azurové barvy modrozelené nepůjdou prostě namíchat. Takže oni ten laboratorní experiment rozšířili a umožnili tam, když už se nedá ta barva neznámá namíchat z těchto tří složek, tak umožnili jednu z těch složek, a nejvýraznější to bylo u červené, jakoby přepnout takovým přepínačem a přidat jí k té neznámé barvě. Takže to je trošku už jiná situace, prostě neznámá barva plus nějaké procento červené. Jestli se potom nerovná tomu v nějakém poměru smíchanému modrému a zelenému světlu. A tam už dosáhli úspěchu, tam už se všechny ty barvy daly namíchat s tím, že když si to představíte na miskových váhách, tak když k tomu neznámému vlastně spektru přidáte tu červenou, tak jako čistě aritmeticky byste potom měli jakoby váhu té červené barvy v tom výsledku dát se záporným znamínkem, protože prostě nelze ji přidat na pravou misku vach, na levé misce vach je ta neznámá barva, tak ji lze přidat na levou, ale musíme ji brát se záporným znamenkem. Tady jsou k tomu nakreslené křivky. Zatím ignorujte, že jsou tady nějaké zkratky. Ono se tam později, tyto experimenty se staly základem barevných standardů, které
udělala jakási mezinárodní komise CIE dneska, které dodnes platí, ale tyhle křivky říkají, jak se jednotlivá vlnová délka dá nakombinovat z těchto tří jiných vlnových délek. Všimněte si, že obzvlášť ta červená křivka hodně zasahuje do mínusu. Tady ve skutečnosti všechny tři zasahují do mínusu, ale u té zelené, kde je to tady, a u té modré, kde je to tady, to není tolik vidět na grafu. Takže, abych to shrnul, základem byl experiment, že by se nějaké tři reálné barvy, zrovna teda jednotlivé vlnové délky, daly použít jako základ popisu barev. S tím, že je tady nedokonalost s tou zápornou oblastí, nebo s těmi zápornými oblastmi, komise CIE, to je ze francouzského názvu Mezinárodní komise pro osvětlování, se v roce 1931 rozhodla definovat standardní systém popis barev, který nazvali X, Y a Z, kde si jako základ nevzali ty vlnové délky, ale definovali si tři virtuální barvy, které ve skutečnosti neexistují, kterým neodpovídá žádné spektrum, ale které jsou zvoleny tak, aby už všechny ty reálné barvy se do toho prostoru definovaného těmito třemi vrcholy X, Y, Z vejdou. Tady na těch grafech, tady je ten trojúhelník trochu ořízlý nahoře a vpravo, ale je to jakýsi trojúhelník, kde v těch vrcholech je X, Y a Z a množina všech lidským okem pozorovatelných barev je v tomto podkovovitém tvaru uzavřená. Mimo tu podkovu nepotřebujeme mít prostě tu barvu nějak reprezentovanou, protože ta barva mimo tu podkovu vlastně neexistuje, to je vlastně nesmyslná barva. Můžete si to, pokud byste chtěli algebraicky si to nějak představit, tak to by byla jakoby barva, která by byla popsána spektrem, což je funkce, intenzita je funkcí vlnové délky, kde by byly záporné hodnoty. Jo? A jak víte, spektrum to je množství fotonů, které vlnové délky, a to množství nemůže být záporné, takže je to fyzikální nesmysl. Ale čistě takhle matematicky bychom si to mohli představit, jako že ten prostor těch funkcí rozšíříme, dovolíme tam i záporné hodnoty. X, Y a Z jsou základní virtuální barevná primitiva. Co je takové trochu zábavné, že ani jedna z těch barev velké X, velké Y, velké Z neexistuje. Ani jedna z nich. Ne, že by jako stačilo přidat jednu virtuální. Oni museli všechny tři vzít virtuální, takové, které jsou nereálné, které neexistují. Zvolili si to tak, aby tato spojnice té červené a zelené byla poblíž té spojnice XY. Vidíte, ta podkova se dotýká toho trojúhelníka. Budeme to mít pak ještě později. Jak jsou ty barvy velké X, velké Y, velké Z definovány? Jsou definovány tak, že je tam vlastně zase sada nějakých funkcí, které říkají, jak ta která vlnová délka, jaký má koeficient v tom systému velké X, velké Y, velké Z. A ta funkce toho koeficientu je malé X s pruhem, malé Y s pruhem a malé Z s pruhem. Jinými slovy říká to, že třeba když si tady vyberu 450 nanometrů, to by bylo tady, tak tato vlnová délka se dá namíchat z nějakého velkého množství toho Z-ka, z menšího množství toho X-ka a z malinkého množství toho Y. Ale všimněte si, už jsou tady jenom kladné hodnoty. Už jenom děláme konvexní kombinaci. Prostě, čili mícháme nějaké nezáporné množství těch virtuálních složek X, Y, Z. Takže oni vymysleli takovouhle soustavu, která definuje to X, Y, Z a právě zvolili to tak chytře, jak jsem říkal, že ta spojnice XY vede poblíž těch reálných spektrálních barev červené a zelené, takže jedna z těch složek se může vlastně definovat jako jas. Přibližně to Y je jas, čili jinými slovy jakási intenzita barvy. My to budeme mít ještě později, ale teď vám řeknu jednoduché vysvětlení, co to jas je. Představte si, sedíte v tmavé místnosti večer, máte stolní lampičku a máte nějaký barevný objekt. Když ten objekt přiblížíte blízko k lampičce, tak ta jeho barva svítí víc, ale ta barva je pořád stejná. Když ho dáte dál ten objekt,
tak bude mít pořád třeba, řekněme, že je to nějaký červený míček. Když dáte červený míček blízko k lampice, bude pořád červený, ale bude to jasnější. Když ho dáte dál, ta sama lampička bude osvětlovat, ale z větší vzdálenosti, tak bude tmavší. V té jednoduché ukázce se mění právě složka jasová. To je to Y, o kterém jsem teď před chvilkou mluvil. Z je přibližně, ale ne úplně přesně, ten stimulus, který na lidské sítnici dávají ty čípky, kterým se říká S pro krátké vlnové délky. Celý ten systém XYZ byl vymyšlen tak, aby se dal do běžného systému RGB, který budeme používat potom více prakticky, aby se daly ty dva systémy na sebe převést lineárně. To znamená, existují nějaké transformační matice 3x3, které jedna z nich třeba převádí RGB na XYZ a druhá z nich inverzní, to znáte z lineárky, zase z XYZ do RGB. Ty matice si tady uvádět nebudeme, najdete v jakékoliv nějaké učebnici barevné vědy, není to pro nás zase tak důležité. Já vám tady chci hlavně kvalitativně popsat, jak to s těmi barevnými systémy bylo. Takže jsme v roce 1931, tahle komise definovala XYZ a potom RGB. Ještě bych chtěl vysvětlit, co je to ten systém, který jsme si ukázovali na grafu na tom hned druhém slajdu, jak tam byla ta barevná podkova. Tam, pokud tam byly popsané osy, já se s dovolením k tomu slajdu vrátím, to je tenhle ten graf, tak ty osy byly popsané malými písmenky, malé x a malé y, proto já tady zdůrazňuji na této přednášce velké x a velké y, říkám, anebo malé x, malé y. Tyhle osy, malé x a malé y, jdou od 0 do 1, kdyby se to tady neořezalo, a získají se z toho velkého x a velkého y a velkého z těmito vzorečky. Je to jakási normalizace, tak aby malé x, malé y a malé z dali v součtu jedničku, čili velké x se vydělí součtem x plus y plus z, malé y se dostane tak, že velké y se vydělí tím též součtem a tak. A tak podobně pro Z. Při kreslení barevných diagramů se nejčastěji používají ty první dvě X a Y a zafixuje se jas. Někdy se to uvádí jako, že to je barevný prostor CIE, pomlčka malé X, malé Y, velké Y, že se k tomu jakoby přidá ještě ten jas, velké Y. Ale chtěl bych připomenout, že ten jas, to je ten rozdíl, když ten míček je blízko nebo daleko od té stolní lampičky, to při studování barev můžeme zanedbat, to nás vlastně jako nezajímá. Jo, nás nezajímá, jestli ta barva svítí hodně nebo svítí málo, nás teď primárně bude hlavně zajímat, jestli ta barva je málo sitá, hodně sitá, červená, zelená, oranžová, purpurová, azurová a tak podobně. A to se dá velice dobře vyjádřit jenom tím malé x, malé y. Proto se často kreslí obrázky, kde je takový ten barevný prostor uzavřen do trojúhelníku x, y. Je to tak, že počátek té osy, já tady ještě nějaký ten obrázek ukážu, počátek je x a y rovno nule, vodrovná osa je x, malé x, svislá osa je malé y a v tomto trojúhelníku se nacházejí všechny barvy a konkrétně v této podkově jsou všechny lidským zrakem rozpoznatelné barvy. Dalo by se říci, že ten první obrázek slideshow, co jsem tady dneska měl, tenhle, to byl takový podvod, to vlastně takhle já nemůžu na počítači nakreslit takovýhle obrázek. Proč? Možnosti monitoru nebo projektoru, podle toho, kde si tohle slideshow prohlížíte, jsou také omezené a má ten monitor nějaké RGB, dokonce je horší než tyhle ty tři, které jsou tady někde, tady takhle nějaký trojúhelník. To jsou všechny zobrazitelné barvy. A tudíž ty barvy, které jsou zde, nemůže můj monitor zobrazit. A já tady na tom grafu jsem použil jenom jakousi extrapolaci. Úplně správně by se mělo barevně vybarvovat jenom vždycky tady to, co je uvnitř trojúhelníka. Jo? Takže se vrátíme zpátky na slide číslo 7. Na tom základním barevném diagramu XY se můžeme vysvětlit nějaké další pojmy. Velice důležitý pojem je nejdřív je bílá barva nebo bílý bod. Fotografové to znají. Ono to totiž souvisí ještě taky s fyziologií
lidského vidění, my když třeba si zvyk, když si naše oči zvyknou v interiéru na nějakou trochu teplejší barvu, nějaké, já nevím, žárovky wolframové, ještě dokud takové osvětlovací prvky byly, tak se naše barevné vnímání trošku posune a jakoby přizpůsobí tomu, co skutečně fyzikálně, jaké fotony do naší sítnice prostě dopadají. A není nám to divné, když ten samý předmět si potom přeneseme ven třeba na bílé sluneční světlo, kde ten základní referenční barevní bod, ten bílý bod je někde trošičku jinde. Takže pozor, ještě bílá barva se v tomto diagramu, který, to bych chtěl teď ještě jako odbočit, tenhle diagram, ty systémy XY, nebo to velké XYZ, to jsou objektivní barvy. To se týká počtu fotonů s nějakými konkrétními vlnovými délkami. To je zcela objektivní věc, změřitelná fyzikálními přístroji. My často ale potřebujeme pracovat s nějakými subjektivními veličinami, potřebujeme fotku vyfocenou v interiéru přetransformovat tak, aby nám nepřipadala jaksi blbá, aby nebyla jako moc dožluta třeba, ale když něco vyfotíme venku, anebo třeba někde na vrcholu nějakých velehor, tak aby to tam zase nevypadalo úplně do modrá. A tomuhle se říká vyvážení bílé nebo nějaké barevné korekce a jejich základem je vždycky to, že musíme definovat, co je bílá barva. Tak, tady na tom grafu je v nějakém místě nakreslená bílá barva. Já teď si přesně nejsem jistý, která ta bílá to je. To budeme mít na dalším slajdu, ale za pomocí bílé barvy definuju velice důležitý pojem, kterému se říká doplňkové barvy. Pokud jsou dvě barvy v tom diagramu na nějaké přímce, která prochází tou bílou barvou, tak se o těch dvou barvách říká, že jsou doplňkové. V takovém reálném světě byste si to mohli představit jako, kdybyste měli aditivní skládání těch barev, kdybyste mohli svítit těmi barvami jako dvěma barevnými reflektory třeba na jedno místo na bílou stěnu, tak když by po zasvícení těch dvou reflektorů do toho jednoho místa vznikla bílá barva, tak to znamená, že jinými slovy, že z těch dvou barev složíte bílou barvu, tak to znamená, že ty barvy jsou doplňkové. A teď existuje přísnější a méně přísná definice. Úplně přísná definice by byla, že by ty dvě barvy, ty dva barevné reflektory musely být stejně silné, musely být tady na tom diagramu stejně daleko od té bílé. Jinými slovy, by se muselo stejnou silou zasvítit oběma těma reflektory, aby jsme dostali tu bílou. Ale pak je taková tolerantnější definice, jako třeba já mám tady tuhletu barvu trochu blíž té bílé než tuhle. Jinými slovy, pro vyrovnání tohohle té větší odchylky od té bílé barvy, tady téhle červené, musím použít větší množství této barvy, protože ona je té bílé blíž. Takže ten poměr smíchání těchto dvou barev, aby jsme dostali bílou, nebude jednak u jedna a bude nějaký jiný ten poměr. Jo, ale bude to kladné číslo a taky kladné číslo. Další pojem je sitost. Sité barvy, absolutně sité barvy, jsou jenom tady na obvodu té podkovy. Vlastně v přírodě sité barvy jsou jenom barvy ve spektru. Kde můžeme v přírodě spektrum pozorovat, tak duha je spektrum, jako atmosférický jev, a nebo se může světlo rozložit třeba ve vodě nebo v nějakém skleněném hranolu. Prostě když rozložíte bílé sluneční světlo na jednotlivé vlnové délky, tak to jsou absolutně sité barvy, ty, které v té duze nebo v tom rozloženém světle vidíte. Jak už jsem tady naznačil, tak počítače nebo barevný tisk, barevná fotografie, tyto schopnosti nemají a tam nikdy nedosáhnete dokonalého zobrazení těch sitých spektrálních barev. V takovém případě se potom ty sité barvy aproximují těmi barvami, co jsou jakoby v tom gamutu, v tom zobrazitelném trojúhelníku, co jsou co nejdál od toho středu. Ale teď si zase opět použijeme pojem té bílé. Pokud vemu bílou barvu jako střed, nějaký referenční bod, a nějakou hodně sitou barvu, třeba tady konkrétně tu jednu vlnovou délku, někde za nějakou zelenou, tak všechny barvy, které leží na spojnici mezi tou bílou a mezi tou sitou barvou, to jsou barvy, které jsou od této zelené jakoby odvozené. Můžete si představit, v reálném světě byste vzali nějakou čistou, hodně sitou barvu a teď byste do ní přimíchali bělobu.
Prostě byste zředili tu barvu nějakou bílou složkou. A když by tam byla jenom ta běloba, no tak jsme tady. Sytost rovná se nula. Kdyby jsme tam žádnou tu bílou nepřidali, tak jsme tady. Sytost rovná se 100%. Tohle je skutečně veličina, kterou budeme později pro popis barvy používat. Jmenuje se sytost neboli saturation. A v tomhletom diagramu to znamená barvy na spojnici mezi bílou a nějakou sytější barvou. Takže ještě jednou doplňkové barvy a potom syté barvy s různou sytostí, které leží na téhleté úsečce. Teď k těm bílým barvám. Nejčastěji v praxi se setkáte s bílou, která je definovaná například ve standardu sRGB a která odpovídá záření dokonale černého tělesa podle Planckova zákona, které rozehřáte na 6500 kelvinů. To teď je takové možná moc fyzikální na vás, ale kdo se zajímáte třeba o fyziku, tak víte, že Planck sformuloval zákon, to takový vzoreček, je to, možná jste to měli někde ve fyzice, když dokonale černé těleso rozhavíte, nebo když ho budete zahřívat, tak podle jeho teploty ono přirozeným způsobem, v závislosti pouze na té teplotě, vyzařuje nějakou směs fotonu, nějakou směs, nějaké elektromagnetické prostě záření. A právě ta bílá, na kterou jsme normálně ze Země zvyklí, je bílá odpovídající fotosféře Slunce, které má na povrchu Slunce přibližně 6500 kelvinů. A tomu odpovídá v tom diagramu XY bod bílý o souřadnicích 0,313 a 0,329. Jo, takže tady ta bílá někdy se označuje D65, 65 jako ve stovkách kelvinu, to je jako těch 6500, je ta bílá, která odpovídá slunečnímu světlu. Jo, takže já to tady nemám na slajdu napsaný, ale někdy můžete najít přímo D65 jenom, jo, že se ty dvě nuly tady vynechávají a 65 se napíše za to D normálně, že to je bez indexu, že D65, to je prostě tahle ta stejná bílá. Někdy byste se mohli setkat s takzvanou izoenergetickou bílou, to je možná takový spíš umělý konstrukt, kde je to přesně ve třetinách. Já se obávám, že na tom mém grafu to je přesně tenhle ten případ, že to je ve třetinách 33, asi to tak bude. Ale všimněte si, ono se to tolik neliší, je to o pár setinek, jo? To není velký rozdíl. A při definici barevného televizního vysílání americká norma TSC používá 0,31 a 0,316, zase všimněte si, neliší se to tolik od té D65. No a tady je příklad jednoho konkrétního vlastně barevného zobrazovacího systému, kde červený fosfor má takovouhle souřadnici, zelený fosfor takovouhle a modrý fosfor takovouhle. To, když se nakreslí do toho grafu, tak vám vyjde gamut, takzvaný gamut, čili množina všech zobrazitelných barev jako vnitřek a obvod tohoto trojúhelníka. Jo, tady jsou vyneseny přesně RGB z toho předchozího slajdu. No a vidíte, že ten monitor konkrétní je schopen zobrazit jenom barvy tady uprostřed. A já jsem si teď teda dovolil, neúplně uměle jsem to neseditoval moc hezky, ale že jsem tady ořezal to barevné zobrazení, protože pouze to, co je uvnitř toho trojúhelníka, je vlastně poctivé. Ty barvy skutečně, ty to vám tady můžu ukázat, tyhle vám ukázat nemůžu. No proč? Protože za pomocí těchto tří barevných primitiv, takzvaných, nemůžu udělat něco, co je mimo konvexní obal, či mimo plochu trojúhelníka. A teď se pochopitelně výrobci snaží, aby to RGB byly co nejdál. Když bychom jako to RG a B použili monochromatické barvy, čili spektrální barvy, nějaké konkrétní barvy z duhy, tak bychom dostali ten CIE RGB systém. Já to tady s dovolením ještě jako se vrátím. Jo, ten CIE má ty RG a B takhle přímo na tom spektru, ale to není příliš praktické, takové zobrazovací zařízení. Sice by se dalo vyrobit, aby tam byla přesně tato vlnová délka zelená, tato vlnová délka červené, tato vlnová délka modré, ale prakticky se to nedělá. Ale odpovídá to tomu, co definovala ta komise CIE jako CIR RGB takzvaný. Více setkáte s tím, že máte sRGBčko, které má nějaké standardní
hodnoty tady toho RG a B a jako bílý bod má tu D65, o které jsem už tady mluvil. Tohle byl jakýsi úvod, takový teoretický, a dál si budeme povídat už ke konkrétním, víc praktickým systémům pro reprezentaci barev, ale abyste pořád, mějte na mysli, abyste si pořád pamatovali, že teda ne všechny barvy, které lidské oko dokáže zobrazit, se na tom počítačovém zařízení dají zreprodukovat. Tento obrázek už jste viděli, to je systém takzvaného aditivního skládání barev. Je tady jaksi sada RGB tří základních barevných primitiv. Když žádné z nich není použité, tak je to černá barva. Ty barvy se skládají, jakože se sčítají jejich spektra, jako kdybyste svítili těmi barevnými reflektory na bílou stěnu, ale samozřejmě v zatemněné místnosti, jo, takže v zatemněné místnosti, když všechny tři reflektory úplně zasnete, no, je tam černá, tam není nic. Když rozsvítíte červenou, tak se objeví takovýhle červený, já jsem to schematicky nakreslil jenom jako obdélník. Když přesto zelenou, tak tam, kde se překryjí, tak tam vznikne žlutá. Teď bych hned chtěl udělat odbočku. To není ten systém, který se používá, když se pastelkama čmárá na papír nebo fixkama. Tam červenou a zelenou nemůžete použít, abyste nakombinovali žlutou. Tam dochází takzvanému subtraktivnímu skládání barem. Se odčítají ty barvy jakoby od sebe, oni se sčítají ty útlumy, že se jedná o odraz. Ale tohle je aditivní skládání, kdyby svítily reflektory a skládalo se to jejich světlo. No a když rozsvítíme ještě k tomu tu modrou, no tak tam, kde jsou všechny tři, tam vznikne bílá, fialová, modrozelená. Vidíte, že to je takový systém, který možná je blízký těm, kteří už s RGB systémem pracovali třeba na webu nebo to prostě znáte. Subtraktivní skládání barev, já tady nejdřív s dovolením ukážu ten slide nejdřív. Takhle to funguje na papíře, když se tam malují třeba pastelkami, fixkami barevnými nebo nějakými, já nevím, temperami, prostě přes sebe jednotlivé barvy. To už víc odpovídá tomu, že vlastně když takovou světle modrou použijete a nějakou žlutou, že s ní můžete nakombinovat zelenou. To už děti vědí, že když modrou a červenou zkombinují, tak vznikne zelená. Pro tuhle tu jasnou zelenou byste museli tady tu cyan mít jakoby hodně světle modrou. Pak máme ještě magenta, jakási fialová. Složením fialové a žluté vznikne červená. Cyan plus žlutá vznikne zelená a cyan plus fialová vznikne modrá. Když složíte všechny tři, tak vznikne černá barva. Pokud máte někde přístup k barevné tiskárně, tak se můžete zkusit podívat na sadu tonerů. C, M, Y jsou základní tři barevné tonery, které se dávají do barevných tiskáren. Pokud nemáte nějakou důmyslnější, více barevnou tiskárnu, která těch ingoustů má víc, tak u té běžné tiskárny najdete 4 ingousty. C, M, Y a pak je tam ještě černý ingoust, který se přidává proto vlastně ze dvou důvodů. Kombinovat černou z těch tří barevných složek by bylo moc drahé, to by bylo zbytečně drahé. A pak nevznikla by tak dokonalá černá, jako když tam dáte opravdu jenom specializovaný černý ingoust. A protože při tisku je pořád ta černá hrozně důležitá, například písmo se často tiskne černě, tak se tam prostě vyplatí tu černou dát, jako vlastně i když je to tam navíc, je to tam jakási redundance. Aby jsme ušetřili peníze a aby ta černá byla dokonalejší. Tak, teď se vrátím o jeden slide zpátky. CM, Y a K, v závodce někdy tady k tomu dopisu jako i s tou černou, je doplňkový systém k RGB. Já to vlastně můžu ukázat takhle, když se kouknete na tento diagramek, tak to, co je naproti, červená je doplňková k tý cyan, modrá je doplňková ke žluté a zelená je doplňková k fialové. Dalo by se říct, že kdybychom použili teď to aditivní skládání, ty reflektory, barevný světýlka, tak barevný reflektor zelený a barevný reflektor fialový, které by posvítily na stejné místo, tak by nám to mohlo dát tu bílou barvu. A stejně tak s modrou, žlutou a tak dále. Co to znamená? Může se jednoduše aritmeticky takhle převést mezi C, Y a RGB, že se to odečte. Jo? Je to C je doplňková k R, tak jsem 1 minus R.
M je doplňková G, tak se veme 1 minus G a tak podobně. V těchto vzorečkách se předpokládá, že rozsah těch barevných složek je od 0 do 1. Jo, takže kdybyste třeba měli 255, tak si to velice snadno transformuje, takže tady by bylo místo jedničky 255. Ale my budeme spíš používat tenhle systém. Zde je jenom velice přibližný vzoreček, jak by se mohl spočítat ten černý podíl, jo? Když bychom měli CMY barvu a teď bychom tam chtěli ušetřit a nějaké ty soutisky všech těch tří ingoustů nahradit tou černou, tak by se přibližně vzalo takové množství z CM a Y, které tam je pro každou z těch složek. A to, jak už víte, jakoby teoreticky by mělo dát nějaké množství černé, takže tohleto K se spočítá jako minimální hodnota z těchto tří složek a pak se to od těch původních složek odečte. Jo, takže jsme tady tu část toho C, ze které vzniká černá, z té cyan barvy musíme odstranit, protože tu černou tam dodáme zvlášť. Jo, stejně tak od magenty i o té žluté musíme to káčko odečíst. Ale připomínám tady ty dvě poslední řádky, já jsem schválně tady napsal vlnovčičky, ty neplatí tak úplně přesně a to ve skutečnosti může být nějaký složitější výpočet. A to už se pomalu dostáváme do oblasti technologie barevného tisku, což nemusí být úplně dobře všechno známo, protože výrobci se v tomhletom předhánějí, oni si konkurují, každý se snaží udělat lepší a lepší barevný tisk a některé ty věci jsou obchodním tajemstvím, nebo jakoby to není veřejně známo, jak to přesně tam je, jaké ty ingousty jsou, jaké vzorečky se pro to kombinování používají. Samozřejmě v Číně udělají disassembláž nějaké romky, která je v té tiskárně a budou to zjistit, ale jako takhle běžně se tyhle ty věci nezveřejňují. Tak, to bylo RGB a CMY. Ještě než půjdeme k dalšímu barevnému systému, tak je tu jakýsi barevný systém, který vznikl z praktické potřeby definovat reprezentaci barev pro barevné televizní vysílání. V 50. letech americká komise NTSC vyvíjela barevné televizní vysílání. Jenomže do té doby už existovalo černobílé televizní vysílání. Lidi měli miliony černobílých televizních přijímačů doma. A bylo nutné to udělat tak, aby ty, kdo mají k dispozici zatím ještě chvíli ten černobílý přijímač, aby mohli dál nerušeně přijímat černobílý signál a ten, kdo si koupí barevnou televizi, aby na ní navíc viděl ty barvy. Takže bylo nutné udělat něco jako udělat jakési rozšíření toho barevného systému. Tady použiju už jednou použitý pojem té jasové složky. Jako jasovou složku budeme i zde používat písmeno velké Y. Čili jasová složka je jakási úroveň šedi. To je to, co se používá v černobílé televizi. A tyto tři čísla v první řádce té transformační matice, to jsou jakési koeficienty, které říkají, jak do jasové složky přispívá červená, zelená a modrá složka, když by to bylo z barevné barvy RGB. Takže červená přispívá asi tak 0,3, zelená přispívá nejvíc, přibližně 0,6 a modrá nejméně, přibližně 0,1. Jo, ta přesná desetina čísla najdete tady. Ale můžete si to představit tak, že majitel černobílého televizního přijímače vidí jenom to, co tady v tom v obrázku je, tady v té první řádce té matice a na levé straně jenom první složka toho vektoru. A barevné televizní přijímače tam mají navíc dvě složky, které oni nazvali I a Q. Takže celý ten systém se jmenuje YIQ. A to byly jakési dodatečné nebo rozdílové barevné složky, které z té jasové, za pomoci té jasové, která tam vždycky bude přítomna, ještě nějakým odečítáním od ní odvodí prostě to, jak tam ve skutečnosti bude green a blue, jaká tam bude ta zelená a modrá složka, aby se to pak celé dalo nakreslit. Jo, takže tady vidíte matici, kterou vymysleli tenkrát v těch 50. letech a
Velice podobná matice se používá, já si teď nejsem úplně jistý, jestli úplně stejná, ale velice podobná se používá i v systému PAL, který byl vyvinut v Evropě jako konkurence. My jsme u nás vždycky měli PAL, protože my jsme, přestože byl u nás socialismus, tak jsme se jako řídili tím evropským standardem. V Americe a myslím v Japonsku měli NTSC, jestli se to nepletu. A na tomhle je zajímavé, že máme k dispozici vlastně dalo by se říct plně ekvivalentní systém reprezentace barev. Místo RGB máme YIQ. Beze ztrátově lze jeden systém na druhý převést pomocí transformačních matic. Jednu z nich tady vidíte a druhou byste získali s invertováním. Ale ten YIQ má tu výhodu, že ta první složka, když se veme samotná, ty druhý dvě se zahodějí, ty další dvě se zahodějí, tak ta první složka přímo už má v sobě černobílý obrázek. Jo, takže to si zapamatujte, nebo prostě to je taková docela výhodná věc. Máme reprezentaci barvy, kde jedna z těch složek je přímo černobílá informace, ty dvě další potom jsou nějakým způsobem důmyslně zakódované barvy, tak aby docházelo k co nejmenším ztrátám barevným. Podobně to bude třeba v typickém kódování barevného JPEGu, o kterém budeme mluvit později, kde se ta barva původní také převádí na šedou nebo jasovou složku a na ty barevné. Ty barevné se totiž mohou pro lidské oko zakódovat s větší ztrátou, prostě s menším objemem dat nebo jinými slovy s větší kompresí. Jo? Ta jasová složka je pro lidské oko nejdůležitější, ta se zakóduje a přenese v plné přesnosti a ty barevné složky se třeba mohou nějak degradovat a kódovat s menší přesností. Stejně tak to bylo v tom barevném televizním vysílání, kdo rozumí elektronice a vysílacím technikám, tak si možná vzpomínáte, když jste to někde studovali nebo nějaké populární knižce jste si to četli nebo někde na webu, tak že to Y tomu bylo ve vysílání přiřazeno největší pásmo, nejširší pásmo a to Y a to I a Q byly dodatečně tam přidány jako dvě další doplňková vedlejší pásma v tom analogovém elektromagnetickém spektru, v tom vysílání. Jo? To už dneska není, dneska už máme digitální televize, ale když se ještě vysílalo analogově, tak se prostě ta černobílá složka, která byla vyvinuta nejdřív historicky, tak se potom doplnila dvěma krátkými úzoučkými jenom pásmy, takovými doplňkovými informacemi, ve kterých bylo právě to I a Q, protože lidské oko je na ty barvy méně citlivé. Tak si to mohli dovolit to takhle udělat. Další systém, ten už bude pro vás možná zajímavější, s tím se můžete setkat skoro na každém kroku. Než jeden systém, tak to je spíš taková celá třída barevných systémů nebo barevných prostorů, které nejsou odvozeny přímo od fyzikální nebo technické technologie, jak se barva na počítačích zobrazuje nebo přenáší, ale tyto systémy jsou vymyšleny tak, aby byly příjemné a pohodlné pro člověka, který má tu barvu zadávat nebo nějakým způsobem definovat. Já tady budu používat jako typického představitele HSV, ale najdete i HLS, prostě jich několik dalších. Všechny mají společné to, že tam někde je H, že to začíná háčkem. H je Hue, je to barevný odstín, to je tady nedokonalost českého jazyka, my dobré slovo pro to Hue nemáme. Odstín je hrozně nepřesné slovo. Já to pak ukážu za chvilku na obrázku, ale odstín je to, nebo to hue znamená, jako hue může být modrá, červená, zelená, žlutá. To v čím se v základu liší ty barvy od sebe. Dal by se říct dominantní vlnová délka v tom spektru. Jo? Takže nějaká základní spektrální barva na té duze, by to byla poloha té barvy v té duze. Protože je takovým častým způsobem, jak zobrazit HSV barvu, barevný kruh, tak se i to Hue zadává jako úhlem od 0 do 360 stupňů, kolem dokola. Jo? Pak je S, to je sitost, anglicky saturation, H je Hue, S je saturation, V je value. Sitost je čistota barvy, už jsme si to dneska ukazovali na té podkově, v tom barevném diagramu, je to poměr té čisté barvy, té dokonale sité barvy a bílé.
Jeden extrém je, že ta bílá tam vůbec není a máme tu čistou barvu spektrální, v tom případě si to stojí 1 nebo 100%, podle toho, v jakém rozsahu to máme, anebo tam žádná ta čistá barva není a jedná se o odstín šedé a v tom případě je ta sytost rovna 0. Dalo by se říct, že ta barva jako taková se definuje tím H a S a V je zase už jenom taková doplňková barevná složka, která jenom říká, jak ta barva je jasná. To je to s tím míčkem a tou stolní lampičkou. Jo? Červený míček dáte blízko k lampičce, je tam víc těch fotonů, ale poměr vlnových délek těch fotonů, které dopadají do vašeho oka, je stejný, jako když ten míček dáte o trochu dál od té lampičky, akorát ta barva se jeví jako tmavší, je slabší, by se ho říct. Jo, takže intenzita nebo jas. Tady ty rozsahy jsou různé, třeba 0 až 1 budeme používat my, nebo 0 až 255, pokud by ta barva primárně byla třeba v jednobajtových, vlastně v 8-bitových složkách reprezentovaná. Takže HSV, základní barevní systém, a teď tady máte obrázek. Když zafixujeme maximální V, tu hodnotu toho jasu, tak dostaneme takovýhle nějaký barevný kruh, kde jsou pěkně, krásně symetricky proti sobě umístěny na obvodu základní barevná primitiva RGBčka, red, green, blue, a mezi nimi ty doplňkové cyan, magenta, yellow. Jo? Vidíte, jak tady krásně do sebe navzájem přecházejí. Uprostřed barevného kruhu je bílá barva. Když s barvou jdete ke středu, tak se tam zvyšuje podíl bílé, snižuje sytost. Ty barvy jsou takzvané pastelové, se česky říká, když jsou blížší tomu barevnému kruhu, a prostě je tam míň té barvy a víc té bílé. A když si to celé zase zpátky představíte, tak to jsme si popisovali jenom podstavu barevného kužele. Ten barevný kruh je podstavou barevného kužele. Tady už jsou pak barvy, které z té maximální nejjasnější barvy tady nahoře, už se tam jenom jakoby, zase můžete si představit, přidáváte černou anebo oddalujete ten objekt od té lampičky. Prostě ta barva jakoby je stejná, ale je tmavší a tmavší, a ve vrcholu kůžele je nula. V rovno nula znamená černá barva. Tam u té černé je zbytečně udávat H a S, protože ta černá je jenom jedna a parametry H a S tam nemají význam. Ve Windowsech se ta barva udává v nějakém podobném systému. Ve Windowsech se používá systém HSL a můžete si ho vyvolat tak, když si v nějakém programu dáte zadávání barvy. Akorát tady není barevný kruh, ale to H se mění jako vodorovná souřadnice nějakého obdélníka nebo čtverce a S jako sytost je svislá souřadnice v tom obdélníku. A tento obdélník zadává H a S. A to V, nebo v tomhle případě to L, je potom tady v šoupátku, které najdete vpravo od toho. Jo? Takže dalo by se říct, že převod mezi tím naším systémem toho barevného kruhu a toho kužele a tímto systémem z Windows je, že tady se, aby to bylo jako jednodušší, tak se ten barevný kruh rozvine do obdélníka, střed je jakoby celá dolní strana toho obdélníka, horní hrana je obvod a výška, ta chybějící třetí souřadnice z toho 3D kužele je potom tady vpravo. Jo? Takže proč je tento systém příjemnější pro člověka? Protože můžete tady zadat prostě barvu. Nejdřív se tady nahoře v těch nejjasnějších barvách, jako určitě chcete třeba zelenou. Jo? Tak chcete zelenou trošku s příměsí modré. Tak nejdřív jdete takhle sem, někde mezi zelenou a modrou. A pak už jenom si určujete, jak chcete, aby to bylo tmavé. Jo? Zde v tom HSL je jakýsi standard, tady ten prostředek. Jo? Luminance 128 je střed, tak když jdete víc nahoru, tak to jdete k bílé, jdete víc dolů, tak jdete k té černé. Takže vlastně by se dalo říct, že jenom ta spodní část, ta spodní polovina té škály LUM odpovídá té naší škále V, kterou máme tady. Nejenom HSV, jako mám tady, ale prostě i jiné systémy se používají v praxi, když se ty barvy zadávají. Je to příjemné pro člověka. Každý ví, co té jeho barvě chybí. Nebo po trošce nějakého tréninku, když máte zadávat barvu, tak máte nějakou barvu a máte třeba za úkol tu barvu nastavit, aby byla přesně stejná jako barva někde na nějakém obrázku, který vidíte někde z okna.
Schválně říkám z okna, protože kdybyste to měli na počítači, jak se můžete kliknout jenom a podívat se, ale když to je někde venku, tak si můžete tam nějakou barvu nejdřív nastavit a pak se jak si kouknout na to a podívat se, jestli ta barva v tom okně, v té přírodě je třeba trošičku víc do modrá, tak když jo, tak to, co to znamená? No, na tom barevném kruhu to potřebujeme trošku otočit víc doleva, takhle k té modré. Jo? Když je tam naopak více žluté nebo zelené, tak to otáčíme doprava. A tak podobně si po krátkém zacvičení člověk může docela pohodlně ty barvy naučit zadávat. Pochopitelně v počítači se málo kdy ta barva v tomto systému ukládá, ty obrázky používají buď CM, Y, když jsou už určeny pro tisk, úplně nejčastěji 99% RGB. Zde máte dva slajdy, které ukazují, jak se mezi RGB a HSV převádí. Já to tady mám jenom pro ukázku, není to, abyste si to naučili naspaměť, jenom pro představu, jak to asi funguje. Mám tady RGB a HSV jsou jako reálná čísla. Vidím teď, že to je ještě v nějakém Pascalu, ale tak to si jednoduše prostě převedete. To by byly jakoby floaty, jo? Tady by RGB jsou floaty, vstupní parametry, HSV jsou výstupní parametry, zase floaty. Tak první věc důležitou, asi jedinou, kterou bych asi chtěl, abyste znali, jsou tady ty první tři řádky. Prostě z těch RGB si spočítáme minimum, čili tu nejmenší složku, a pak si spočítáme maximum, takže máme nejmenší složku, která se v té trojici RGB vyskytuje a největší složku, která se tam vyskytuje. A potom použijeme takovýhle podíl, pokud teda to maximum není nula, protože když by maximum bylo nula, tak to, co to znamená? Že tam musí být tři nuly a jedná se o černou barvu. A o černé barvě už jsme si říkali, že její V je rovno nula a na tom H a S nezáleží. Jo? Takže pokud by tady byly tři nuly na vstupu, tak tam dáte V rovno nule, a jako H a S dáte třeba, proč jsou to taky nulu, ale na těch hodnotách stejně nebude záležet. A pokud maximum není nula, tak se použije tenhle ten vzoreček, že se sytost spočítá jako rozdíl maximum minus minimum a celý se to vydělí tím maximem. Takže jakýsi relativní poměr, o kolik se minimum liší od maxima, normalizovaný, aby to bylo v rozsahu 0 až 1. Když aspoň jedna barevná složka je nulová a přitom tam existuje i nenulová složka z těch vstupních RGB, tak se jedná o maximálně sytou barvu a ta sytost vyjde jednička. Protože, proč? Protože minimum bude nula a maximum se dostane do té delty a bude tady maximum děleno maximum a bude to jedna, bude to jednička. Tak a ta nejdelší část toho převodního algoritmu je zde, v případě, že teda se nejedná o tu achromatickou barvu, o tu barvu vlastně bezbarevnosti, tak se tady nějakým způsobem, v podstatě můžu říct to, že zde v tomhletom barevném kruhu si to rozdělíme na části, kde, jak bych to řekl, tady je čistě jenom červená a není tam ani modrá, ani zelená. Tady se do červené přimíchává zelená. Modrá tam pořád ještě není. Jo. Tady červené a zelené je stejně, je to žlutá. Tady zase se odebírá červená. Tady už je zase jenom zelená. Pořád tam není modrá. A chtěl bych říct, v celé téhle výseči, široké 120 úhlových stupňů, není vůbec modrá. Tady je modrá rovna nule. Zde, jo? Teda pardon, na tom obvodu bych správně měl říkat, že tady už je k tomu přimíchaná bílá uprostřed a v ní trochu té modré taky je, že jo? Bílá je směs stejného množství modré, zelené a červené. Jo, takže na obvodu. Zde, tady na tomhletom oblouku toho obvodu je modrá nulová. A teď ekvivalentně. Zde je červená nulová. Od modré do zelené červená nulová. A zde je zelená nulová. A to přesně se odráží tady v tom výpočtu, že si tam to rozdělíme na tři varianty a jednoduchou aritmetikou prostě se právě lineárně jenom v těch úhlech, v těch 120 stupňových jakoby výsečích se prostě dopočítává to háčko. Tady se celkově normalizuje, aby to háčko bylo v úhlových stupních a protože to háčko je cyklická souřadnice, tak bychom teoreticky mohli mít to háčko bez omezení, ale my bychom asi chtěli, aby to háčko bylo v rozsahu 0 až 360. Jinak normálně se to bere, že to je jako
že to je cyklická hodnota, že když máte třeba 380, tak to je to samé co 20, jo, prostě, ale my tady ten vzoriček bychom měli nakonec normalizovat, takže dokud je H záporné, tak se k němu ta 360 přičítá a ty návratové hodnoty jsou potom, teda tady je to Včko, jo, to jsem zapomněl říct, maximum hodnot toho RGB, to je to V, to value. S je ten podíl, rozdíl maxima minus minima lomeno maximum a Hčko je tady znormalizovaná po třech variantách různě spočítaná vlastně barevnost, podíl těch, vždycky těch dvou barevných složek. Tak, pak je tady převod obrácený z HSVčka do RGBčka, tak prosím vás, to je ještě komplikovanější, to si tady nebudeme tolik prostě jako vykládat jenom pro zajímavost. Nevešlo se to na jeden slide, musí to být na dvou slidech. Nějakým způsobem se tady nejdřív ošetří ten případ, kdy ta sytost je nulová, to znamená, jedná se o monochromatickou barvu nebo achromatickou barvu, tak se tam do R, G i B uloží do všech shodně hodnota V a jsme hotoví. Ale jinak, když se jedná o tu barvu, tak se nějakým způsobem spočítají nějaké pomocné proměnné z toho S a H. A potom je tady case, který není přes tři varianty, ale přes šest variant. Nějakým způsobem se tady Včko, Pčko, Kvčko a Tčko spolu kombinují. A tady v tom caseu je to šest, protože to jsou tyhle ty výseče vždycky, které mají velikost 60 úhlových stupňů. Jo? Takže tohle je například výseč, kde se červená barva kombinuje se zelenou, pořád je červená maximální a tady zelená přibývá od nuly až do maxima. Takže to je ta jedna výseč. Tadle druhá výseč je zase, kde zelená je maximální a odebírá se postupně červená od maxima a klesá až k nule. Tady je červená nula. A tak podobně. Jo? Takže všech těch šest variant je tady v tom algoritmu, tady v tom key, v tom switchi je tady prostě sestaveno z nějakých pomocných proměnných. To si prosím vás nemusíte pamatovat, jenom pro vaši představu. Takhle nějak to funguje. Tyhle dva podprogramy by měly být k sobě inverzní, to znamená, když zavoláte RGB do HSV a HSV do RGB, tak by to mělo zase vrátit tu původní barvu, až na nějaké ty zvláštní případy. No, my si to potom ukážeme, já to ještě ukážu na cvičení hned u druhé úlohy tohoto semestru, budeme mít nějakou transformaci obrázku barevnou, kde ukážu na takovém ukázkovém příkladě právě práci s barvami, kde si ještě ty převody mezi RGB a HSV ukážeme, budou z knihovních funkcí, nebudete to tam muset nějak programovat, ale k tomu se ještě vrátíme teda na cvičeních a já si teď dovolím ještě udělat tenhle ten slide, se podívám, co mám, jo, už jenom literatura. Na tomhle slajdu je jenom ukázka několika dalších nějakých barevných systémů, které už pro nás nejsou tak zase důležité. HLS, nebo HSL, jak jsme si tady ukazovali třeba v těch Windowsech, já to tady ještě mám, tak to tady, jo, HLS je, HSL je ten systém, který tady v těch Windowsech se používá. Odpovídá to jakémusi dvojitému kuželi, kde ta, jak už jste si viděli, tu luminanci nebo tu lightness jsme měli uprostřed a nahoru ta barva jakoby od těch sitých barev se dostává k těm méně sitým do bílé a dolů zase se ubírá až do černé. Pak jsou různé systémy, které byly zavedeny různými firmami, které se barvami nebo nějakými technologiemi grafickými zabývají, takže třeba výrobce slavný, který už dneska asi moc neexistuje, Tektronix monitorů, si vymyslel svůj vlastní systém TEC-HVC. Pořád existují analogové barevné vzorníky, teď nevím historicky, kdy vznikl třeba systém Pantone, který doteďka funguje, je to barevný katalog, kde si můžete přesným kódem prostě popsat barvu a všichni na světě ty vzorníky těch barev mají a můžete třeba klidně telefonem telefonovat někomu do Singapuru, nechat si vyrobit, já nevím, obal na nějaký výrobek, tak můžete přesně tím kódem prostě popsat, jakou barvu tam chcete a ten váš
výrobce to ví a bude mít pouze ten barevný vzorník a prostě bude, nemůže dojít k nějakému nedorozumění, všichni se prostě domluví. Pantone vzorníky si můžete zakoupit, nejlevnější stojí podle mě několik stovek a nejdražší možná desítky tisíc. Je to podle toho, jak je bohatý ten vzorník. Někde ty barvy jsou jenom v nějaké kombinaci, které vznikly natištěným v CMY a někde jsou i nalévané barvy k tomu a podle toho, jak je to bohaté, tak buď máte sadu třeba jenom několika málo tisíc barev, to je ten nejlevnější. Tohle je web pantone.com. Tady si můžete prohlídnout v nějakých těch reklamních snímkách, jak vypadají ty takové barevné proužky. Vidíte to tady na několika místech. Koupíte si takovou sadu, kde jsou ty proužky sepnutý na konci a můžete si s nima otáčet a vždycky na každém z nich je sada barev nějakého odstínu. A na webu mají, co se jmenuje Color Finder, kde si můžete nastavit, jaký přibližně odstín hledáte. Já tady beru třeba zelenou a tady u každého čtverečku, který samozřejmě, tohle není dokonalé, je to jenom na monitoru, ale můžete si aspoň přibližně takhle jezdit po těch čtverečkách a vždycky je tam kód, je to čtyřmístný kód barvy. 4206C je tahle ta barva. Když ji rozkliknete, tak je tu ke každé z těch barev informační stránka, která vlastně říká nějaké další detaily, včetně toho, že je to tady v CMY a tak podobně. Jo, takže tohle je asi nejpoužívanější průmyslový každodenní systém pro vlastně katalogy barev a z těch cen, který si tady můžete přečíst, plyne, že některý z těch větších katalogů opravdu nejsou levný. Tady to už je kolem $1000 nebo €1000. Ale kdo s barvama potřebuje dělat každodenně a profesionálně, tak si pochopitelně tyhle ty vzorníky aspoň nějaké podobě pořídí. V tiskařství se používá Mansellův systém. Myslím, že Alex Vilký má takovou knížku Vzorkovník. Pokud byste chodili na jeho přednášku Introduction to Color Science, tak on tam tu knížku nosí na přednášku. Mansellův systém se do dneška používá. Tam ty barvy jsou popsané kódy, které můžete vidět jako třeba tady 5Y7/4. Tak teď si ukážeme konkrétně prakticky, co to může znamenat. Ta první část toho kódu je jakási definice barevného odstínu, to je něco jako to hue. Já jsem tady tečel na stránku mansell.com, kde je popis toho, jak ten barevný katalog se má interpretovat. A tady vidíte jednu konkrétní stránku z té knihy, kterou můžete vidět tuto Alexe Vilkýho, když to přinese na přednášku. Tohle je konkrétní stránka 5YR, to je hue. Pak je tady value na svislé ose a chroma na vodorovné ose. Takže nejsvětlejší nahoře, pomalu tmavne ta barva směrem dolů, takže ty value jsou od 2 až do 9, možná je tam ten rozsah u různých barev. Vidíte, že tady jsou volné sloty pro ty barevné kartičky, které se tam zastrkávají, takže ono u některých možná to jde až do 10 a možná to jde od 1 nebo něco takového. A barevnost je naopak na té vodorovné ose, takže tady, když třeba byste měli 5YR 7/10, tak by to byla sedma, nebo řádka označená 7 a 10 by byl ten sloupec 10, jo? Takže byste měli 5YR 7/10 a byla by to tato kartička, tato barva, tato jakási oranžová asi. YR, oni se snaží tam trošičku zakódovat jako přibližně tu barvu yellow, red, takže to je orange, jo? Takže něco mezi žlutou a červenou, nějaký odstín oranžové. No a teď máte knížku, která stojí desítky tisíc korun, která obsahuje spoustu takovýchhle stránek, kde jsou výjímatelné kartičky, což je hrozně praktické, protože oni mají na druhé straně, na růbové straně mají označení, tady to někde, myslím, nakresleno. Jo, mají označené, co je to přesně za barvu, třeba tady je 7.5YR 6/14, takže když byste pak nevěděli, kam to přesně zastrčit, tak ta druhá strana té kartičky vám říká,
kam ta kartička patří, proč je to užitečné. Jdete někam do terénu, máte vzorník barev třeba nějakých látek, třeba potahových, nějakých, já nevím, třeba nábytku, a chcete si na terénu, v praxi ověřit, která barva by se tam nejvíc hodila, no tak si prostě těch 10 až 20 kartiček z toho katalogu vyjmete, ten katalog celý váží asi 2 kila a je hrozně drahý a ten tam tát sebou nebudete, ale ty kartičky si můžete vyndat, zastrkat si do takového přenosného malinkého zásobníčku, který je i chráněný, aby se ty kartičky nepoškodily, a ty s tím tam jdete a pak tam v tom terénu můžete ty jednotlivé lístečky z toho vyndávat a prostě porovnávat to a představovat si, která barva by se třeba tam pro ten konkrétní případ nejvíc hodila. Jo, takže Mancelů systém doteďka se používá, má tu výhodu, má tam tyhle ty kartičky. Dalo by se říct, asi z hlediska barevného je vlastně jako dokonalejší než ten Pantone. Jo? To on tam má krásně, vidíte, tady jsou ty hues, tady jsou ty jednotlivé odstíny. 5B, 7,5B, 10B, 2,5B, jo? Proto tady bylo 7,5YR. Jo, tenhle ta ukázka byla 5YR, ale oni tam jsou i desetinný čísla, takže oranžová nemusí být jenom 5YR, ale i třeba 7,5YR, anebo 2YR. Já teď nevím, který všechny tam jsou, jo, ale takhle nějak je to udělané a potom na každý té stránce už jsou jenom ty jednotlivý value, jakoby ty jasy, a ty chromacity jsou tady potom v takovém jakémsi trojúhelníčku takhle vyskládané. Takže to je ten Mancelův systém. Ještě jakýsi starší Ostwaldův systém, který vznikl asi tak v té době, co ta komise CIE prostě definovala ty barvy, o tom už ani nic nevím. V podstatě dneska se asi v moderním tiskařině nebo v moderní vědě barevné setkáte s těmito dvěma systémy. Kromě klasického RGBčka, CMYka, které se používá běžně, od RGBčka bohužel vzniklo ještě něco, čemu se říká Adobe RGB. To je prostě RGB, kde oni vzali trochu větší gamut, ale došlo tam k takové nepříjemnosti. Oni to dělali pro nějakou verzi Photoshopu před mnoha lety. A on ten programátor, který od někaď bral ty hodnoty z nějakých tabulek, on se přepsal a on, myslím, že u modré barvy, u nějakého koeficientu udělal chybu. To číslo tam napsal špatně do těch zdrojáků. Na to se přišlo až pozdě, až když už byl releasenutý ten Photoshop té verze. A to už nejde spravit, to se nedá vrátit zpátky. Lidi v tom začali dělat a začali se v tom ukládat ty soubory. Takže Adobe aspoň to potom označila, že to je Adobe RGB, že to je jako prostě, aby to odlišilo od klasického RGB, tak se to jmenuje Adobe RGB. No a v dnešní době, když se něco má zobrazit na webu, tak se nejčastěji používá systém sRGB, to je standardizovaný RGBčko, vymysleli ho Hewlett-Packard spolu s Microsoftem před mnoha lety a je to nejčastější takový systém. Když se podíváte do nějakých metadat, do nějakého exifu u vašeho JPEG filu, tak tam najdete třeba, že tam je sRGB. Jo, to znamená, že to je standardizovaný RGBčko, určený pro... On je to primárně takhle, je to určený pro monitory a pro zobrazování na webu a v webových prohlížečích. A ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc, já si tady zpátky vrátím vlastně web browser. Chci vám ukázat takovou moc pěknou aplikaci od Adobe, dřív se to jmenovalo Adobe Color a dneska se to jmenuje Adobe Color, takže když půjdete na web, dáte si color.adobe.com, tak tam najdete takovou, dal by se říct, laboratoř pro hraní si s barvama. Máte tady barevný kruh, oni teda používají systém HSB, takže vidíte, to už je třetí, který vidíme. HSV jsem říkal já, HLS byly, co měli Microsofti, Pantone měl vlastně, ten měl teď to nedokážu rychle. VC, HVC. Jo. Mansell používá Hue Value Chroma, takže HVC a Adobe zase, aby to měli jinak, nebo tak mají HSB. HSB je jeden z taky z těch, který se hodně používají.
Zde vlevo dole se můžete přepnout, já tady dám RGBčko chvíli, aby jsme si zvykli, nebo aby jsme si tady mohli takhle podívat na RGBčko. Je to jakási pomůcka pro sestavování příjemných barevných palet, třeba pro webové stránky nebo nějaké barevné schéma ve vaší aplikaci. Jednou z těch barev, kterou si tady vyberete, když na ní kliknete myší, tak ona se tam takhle, tak se vám tady takhle zdůrazní dole. Tuhle barvou točíme a všechny ostatní barvy se tomu přizpůsobují. A já budu chvilku tady točit a vy si mezi tím všímejte dole, že tohle barevní schéma, jakýsi vzájemný souřadnice těch barev, odvozené od té prvotní barvy, ze kterou já tady otáčím, že je vymyslený tak šikovně, že pořád tam dole ty barvy vypadají docela pěkně, příjemně, že se dají použít. Proč je to? No tak já se dávám tuhle barvu. To Dčko. Pak je tady Cčko, která se vždycky veme, že je skoro doplňková. Ale ne úplně přesně. Vidíte si, kdyby byla přesně doplňková, tak je to na čáře. Pak jsou tady dvě další barvy, které jsou malinko mezi nimi, asi s úhlem, já nevím, 30 stupňů. Z nich jedna je tmavší, jedna je světlejší, to jsou tyhle ty dvě. A pak je tam ještě jedna zase z té řady jakoby těch doplňkových, ale trochu víc, ještě prostě blížší ke mně. Takže já mám teď zelenou, já tady tu první dám třeba do červené. Jo, tak tady jsou jakési hnědé barvy k tomu, tyhle příbuzné. A z těch doplňkových, já to asi ještě čekajte, já to udělám jinak, já budu, abych točil touhle. Tím Cčkem. No, teď točím tím Cčkem, jedna barva je příbuzná, to je tahle, to Ečko, jedna je skoro doplňková a dvě jsou poblíž toho doplňku. Je tam různě ošetřeno, aby tam mohly být bližší a tmavší a světlejší. Nahoře ten barevný kruh má občas nějaký chyby, teď vidíte, že se to tam úplně nesmysl jako celý stmavilo, nevím proč. Ale teď zase zesvětlalo, ale v zásadě dole najdete vždycky rozumnou sadu barev. Můžete si všímat, jak se mění RGBčka, nebo jak se třeba mění to HSB. Já tady s tím háčkem. Oni to mají 0 až 360 stupňů a mají 360 stupňů tady jakhle vpravo, ta červená, jo. Nastavil tuhle tu do 360, vidíte, tady je 0. A tady jsou, vidíte, že ty první barvy A a B, jsou tyhle, mají stejný to háčko. Tahle ta skoro doplňková má 120 proti 0 a tahle má 99 proti 0. Jo? A teď nějak podobně jsou spočítány i ty parametry S a B. No a já jsem vám teď tady asi z 9 systémů zvolil jenom jeden, můžete si zvolit ještě jiné, třeba systém jenom doplňkových barev. Tady s jednou točíte. Další dvě jsou vlastně podobné, akorát mají jiné sytosti, jasy. A dvě barvy jsou k tomu doplňkové. Doplňkové ovšem, kde je to v takovém trojúhelníku, to nevypadá špatně, to je taky docela hezký systém barev, jak vidíte. Vidíte, jdu primární, si můžete zvolit, byste chtěli primární červenou. Tak on vám řekne, by se k tomu docela hodily tyhle ty barvy. Dvě jsou spolu, tyhle dvě jsou taky spolu. Nebo triáda, to je přesně trojúhelník, kde je ta strana, pardon, kde jsou ty jednotlivé průvodiče pod úhlem 120 stupňů. No, takže to je dost podobné, takže když dám žlutou, tak proti ní tam dostanu nějakou červenou a nějakou azurovou. Square přesně ve vrcholech jakoby čtverce nebo nějakého obdélníka. A takhle si s tím můžete hrát, můžete si tady přepínat. Dokonce myslím, že už dneska umožňuje taky, pokud si tam nějaké dobré nastavení vyladíte, takže si to pak můžete uložit, abyste to nemuseli ručně opisovat. Samozřejmě vždycky můžete si tady přepnout třeba RGBčko a ručně si těchhle, já nevím, 1, 2, 3, 4, 5 krát 3, 15 čísel si můžete ručně opsat, tak máte to jistý, jo, ale jako myslím, že to je někde i vyexportovat. Nebo tady myslím safe, ale já to teď tady nebudu dělat. Kdo by si chtěl pohrát, color.adobe.com, tam si může s těmi barvami trošičku nějakým způsobem chvilku hrát. Na závěru slideshow je
pár odkazů na literaturu. Tady bych teda chtěl se omluvit, tady nemám nic moderního. Zjistil jsem nicméně, že docela moderní jsou informace na Wikipedii, tam je to důvěryhodné, když jsou to není dobře ozdrojované, tak se když tak koukněte tam, a nebo si zapište a choďte na přednášku Alexandra Velkýho, která je v zimním semestru, jmenuje se Introduction to Color Science, a Alex je náš takový komorní odborník v naší grafické skupině na barvy, a ta přednáška, myslím, velice pěkná, je hodně do hloubky, je tam i potom o nějakých barevných korekcích, povídá se tam i o barevných kalibracích, o barevném tisku a podobně. Tak to je vše. Další video bude asi úloha na cvičení číslo 2, kde se budou barvy používat k definování nějaké jednoduché barevné transformace, takže si počkejte na ní, a přednáška bude potom dále pokračovat nelinearitou grafického výstupu, gamma korekcí, nějakými formáty obrázků a nakonec HDR grafikou a poloprůhledností.